Už v páté minutě se ujala Opava vedení, když do vlastní sítě hlavičkoval plzeňský Purkart. Po půl hodině to bylo po nacvičeném signálu zásluhou Onufera 2-0. Tento stav Plzni velel útočit, ale kromě hlavičky Miky se navíc nezmohla. Opava byla lepší a v 84. minutě se domáhala penalty. Vlček však Rozhona podle nás nefauloval. V 90. minutě mohl zvýšit Hendrich, ale jen mohl. Opava Plzeň 2-0.